Spousta lidí si pokládá otázku, proč to jenom jde s tím naším světem z kopce. Lidé pobíhají svými životy jak smyslu zbavení, od jednoho neúspěchu k druhému. Vláčení svým falešným já, egem, za všemožnými bezcennými tretkami svých do konzumismu uzamčených životů. Západní civilizace, kdysi tolik obdivovaný svět, se nám všem hroutí před očima. A v chvatu svých životů lidé nechápou proč. Zahloubání do každodenního vydělávání bankocetlí si ani neuvědomují, jak jsme se odcizili té pravé podstatě života. Tomu mystériu všech mystérií, které nechá našim nechtům růst a zaceluje všechny rány. Odcizili jsme se totiž Bohu. A tak to z naší na úspěch, moc a falešnou slávu zaměřenou duchovně vyprahlou společností vypadá. Pokud nechceme, aby naši domovinu znovu zramovali barbaři, tak jak se to v minulosti stalo již několikrát, měli bychom znovu začít hledat. Upřímně hledat a najít znovu cestu k prapodstatě života. Cestu k Bohu, k vědomí, vyšší inteligenci, přírodě. Říkejme si tomu každý podle svého přesvědčení, jak chceme. Bez víry v Boha totiž není šťastného života a není ani konečného uzdravení. Bez víry v Boha není prozření a ani vzkříšení do života nového. Kdy více než v těchto nejvýznamnějších dnech křesťanů celého světa, bychom si toto mystérium života měli připomenout. Zemřít, prožít si svou smrt a pak se probudit, abychom mohli začít znovu žít. Ten život pravý, opravdový a nejenom nám vnucený dlouholetou indoktrinací na všech úrovních politických, sociálních, ale i náboženských. Proto si dovolím s úctou a pokorou k té autoritě nejvyšší popřát nám všem právě návrat k naší božské podstatě, vzkříšení, či z mrtvých vstání každého z nás, po kterém už nikdy nebude svět takový, jaký byl. Něco málo o tom vím. A myslím si, že si to každý z nás, ale i my všichni jako lidstvo, balancující na okraji zániku, v chvatu morálního úpadku, plně zasloužíme. Požehnané a láskou naplněné Velikonoce vám všem, milí přátelé, přeje od srdce šťastný táta, milující manžel a taky křesťan. Člověk hluboce věřící v prapodstatu všeho života a naší krásné matce zemi. Držím nám palce. Nám všem. Pavel.